Vítejte v Jarově laboratoři. Říká se, že uklízení je náročné a nikoho z nás nebaví. Známe to všichni. Je po Vánocích, dostali jsme spoustu dárků, ty jsme vybalili a zbyl nám polystyren. Jak se ovšem toho polystyrenu efektivně a rychle zbavit? Tento pokus doma nezkoušejte bez dozoru. Jak všichni víme, aceton je nejen velmi hořlavý, ale zároveň vám může způsobit bolest hlavy, motání a dokonce i omdlení, takže se vždycky ujistěte, že někoho u sebe máte. Aceton nalijeme do mělkého talíře. Potom množství by mohlo stačit. A nyní vezmeme ten přebytečný polystyren. A jednoduše necháme zmizet. A je pryč. Vezmeme další kousek. Dnešním pokusem jsme si nejen dokázali, že polystyren v acetonu opravdu reaguje a mizí, ale zároveň jsme si ukázali i jednoduchou cestu, jak se zbavit veškerého bordelu, který doma máte. Stačí nakoupit jen litry acetonu a zkrátka to do toho hodit. Já se s vámi budu těšit u dalšího dílu Jarovy laboratoře.